Jo, tak dobrý. Ne. Co je? Počkej, jako ty jsi z lobby? Já jsem ve hře teďka, no. Počkej, ty jsi z lobby? Todo. Ty jsi z lobby? Aha, tak já to líhnu. A tak pozdě, já už to líhnu. Jak to? Já teďka. Every fish in the sea is the one for me. From the shore to the deep, I swim so free. In the halls of Olympus, God's decree. From the coast to the reef, I rule the sea. Mě to ještě načítá. Počkej na mě. Počkej na mě. No dobrý, jsem tady. Počkej. Kde to máš? Počkej, ty jsi, jo, house, dobrý, ty jsi vybral house. Factory. Potom já bych Fildo. Nechtěl bys si natočit třeba video, kde bys šel jako... Počkej, ty mě budeš nahánět, nebo co? Aha. Ne, tak to, ty se za chvilku probudíš, ne? A budeš mě muset chytat. Ježišma. Ne, Filipe, běž pryč. Ty nechci. Dole. Ne, nejsem nahoře. Ne. Kde seš? Teďka jsem 100% dole. Dobrý. Nebylo, jdi pryč. Jdi pryč. Fuj.
V nusáku. Ty vole, fuj. Musíš ještě vyčkat. Nemusím. Běž pryč a já vylezu. Filipe, já tě vidím. Filipe, já tě vidím, jsi za rohem. Filipe, já tě vidím. Filipe, já vím, že jsi na těch schodech. Filipe, já tě vidím, nedělej ze mě debila. Tak asi vidím, ne? Já už jsem zdrhl, Filipe, kdyby něco. Ty vole, fakt. Kamu, ty vole, to neříkej, že jsi teďka nemohl vidět. Počkej, ty vidíš stopy? Jako to kolečko s těma stopama nevidíš? Kámo, chápeš, že já tě vidím, ale nejsem v té místnosti, protože jsi zdrhl, já jsem u kamerách někde, já nevím, co to je. Kámo, Filipe, můžeš jít prosím tě pryč. Dolů třeba, abys mě mohl chytit. Kamo, ven nechoď, tam nemusíš. Filipe, ven nemusíš. Co? Jak jako, že mě vidíš? Jakou zase mapu? Ty mě furt vidíš? Kámo, vidíš. Já tě tady nechci. Filipe? Děláš Duolingo? Nevíš, co je Duolingo? Taková ta věc na to, abys trénoval ty jazyky a takhle. Jen tak? To děláš? Pistol! Pistolka! Pojď sem, Filipku. Filipe. Pojď sem. Kde pak seš, vylej. Filipku. Počkej, ty mě furt vidíš? A pojď za mnou. No, tak kde seš? Já jsem u hlavních dveří. Počkej, v jakým patře seš? No. Počkej, tu. Pojď za mnou.
Felipe, vylez. Vylez. Ne, pojď to hrát. Ty jsi to líbil? To si děláš srandu. Kamo, co do? A nechceš natočit třeba, že... Co do? Halo? Fildo! Fildo!